Já jsem měl tak vyražený dech. Tady tohle udělal ten technik, pořádně rozhoupal auto. Další závada, která je hodně špatná, jsou strašně hrušní brzdy. Naprosto zbytečně strávené 2 hodiny v autobazaru. Já vás zdravím u dalšího videa. Dneska si ukážeme prověrku tak trošku na ruby, protože dneska nebudu říkat, jak kupující to mají těžký s prodávajícími, ale naopak, ano, slyšíte správně, dneska se budu zastávat prodávajícího a slibuju, že dneska to bude mít fakt grády. Přátelé, ahoj, zdravím vás, Matěj Horňák z výběrových aut. Dneska prověrka v České republice, mám dovoleno od prodávajícího, že si to můžu natočit. Neodolal jsem, protože tohle je naprosto ojedinělý případ. Situace, kdy klient po mé prověrce si vzal dalšího mechanika do autobazaru a já jsem od toho bazaru slyšel věci, které ten jiný mechanik říkal klientovi. A já jsem si řekl, protože ze mě to nedělalo potom, neukázal jsem se v dobrém světle, tak jsem se rozhodl, že vám tuhle tu záležitost celou natočím a zdokumentuju. A dokonce jsem ještě i řekl Richardovi, ať přijede, Richard, můj kolega, který se mnou prověřuje auta, tak jsem ho poprosil, aby přijel, aby to bylo nestranný, abyste to slyšeli z více stran. Richard ani neví, na co jede, jenom po prověrce jednoho auta se zastaví za mnou a ukážem si to. Přátelé, já jsem měl tak vyražený dech, že jsem si říkal, že tohle vám prostě musím natočit. Nic proti klientovi, nic proti mechanikovi, nebo trošku něco proti mechanikovi, ano, a za chvíli zjistíte proč. Řekneme vám celý příběh a ukážeme si to auto, jaký je, a prověříme si ho. Já už jsem ho viděl v minulosti a nebo víte co, nic víc k tomu nebudu říkat, pojďme si to ukázat. Ještě než přijde kolega, tak si k tomuhle autu něco řekneme. Jak jste jistě v prostřihu už viděli, tak se jedná o Škodu Kodiaq. Pod kapotou benzínový 2-litr se 140 kW. Auto má najeto něco málo kolem 54 000 km, mám pocit. A je v provozu od roku 2020. Na tohle auto mě zavolal klient, abych ho jel prověřit. Byl jsem tady někdy ve čtvrtek, nebudu říkat datum, je to zbytečný, stejně ty videa vydávám zhruba 3 až 4 týdny po tom, co je natočím. A auto jsem prověřil, něco jsme si k tomu řekli, dostal k tomu i protokol, ve kterém je všechno sepsaný. A následně pánovi to nedalo a v sobotu na to auto jel znova. S tím, že byl tady s jiným technikem a ten mu řekl úplně jiné věci. A o tom bych si dneska s váma chtěl promluvit. Zároveň, co ještě k tomu autu, máme tady ještě v kufru zimní pneumatiky s poměrně sice hezkým vzorkem, ale jsou starý, jsou hodně hluční a navíc mají takový ten šipkovitý vzorek, jestli to znáte, a ten vzorek, když jsou ty pneumatiky trošku starší, tak prostě je hlučný. Na autě máme letňáky, také trošku hlučnější a řekl bych, že taky spíš na výměnu, jsou z roku 2019, ale jedna z těch pneumatik je z roku 2018. Klientovi tohle trošku vzbudilo drobnou nedůvěru, já ho naprosto chápu, protože říkal třeba, jestli ta jedna pneumatika nebyla proražená nebo něco se nestalo, naprosto to chápu. Ale jestliže ta jedna pneumatika je o rok starší a je tam stejná značka a všechno, tak spíš to napovídá k tomu, že vytáhli někde ze skladu nějakou skladovku a tu použili na tu sadu. Ne úplně, že by někdo prorazil gumu a sehnal by o 2 roky, 3 roky prostě, nebo 2 roky, 3 roky starou gumu, spíš naopak použili sadu ze skladu a jedna z těch pneumatik je z roku 2018. Nic nenapovídá tomu, ani stav toho auta, ani lakování, nic, že by to auto mělo mít někde proraženou gumu.
A proto, aby ta prověrka byla trošku věrohodnější, tak jsem pozval kolegu, aby jsme si společně s kolegou k tomu něco řekli, abychom se trošku posmáli a hlavně, abychom všechno uvedli na pravou míru. To je ono. Čus, kámo. Čau. Hele, já bych to dneska navrhoval tak, že si to auto obejdem. Já ti řeknu, co řekl ten jiný mechanik. Okay. A ty mi k tomu budeš říkat svůj názor. Okay. A zvedneme to? A zvedneme to klidně, zprojdeme okay. Se, všecko, není problém. Dobrý. Zničí nemají problém. Tak rychle se zatím prohlíží to auto, řekl jsem, ať se trošku zavnímá, ať ho tady neovlivňuji nějakýma svýma řečma. A ať mi prostě řekne, co na to auto prostě říká, no. Protože byl jsem z toho dneska dost rozhodaný po tom, co mi klient volal, co mu kdo řekl, neřekl a podobně. Co říkáš, Richarde, na to? Hele, auto určitě nebylo příkopě ani na poli. K tomu nebylo vesměs nic. Ty narazník nebyli, že to myslím, narazník jsme věděli, to nám samozřejmě prodávající říkal, že narazník byl měněný, to jsme si říkali, ukazovali jsme si fotky, tady byl nějaký škrábanec, dělala se tady ta lišta. Klient říkal, že nejspíš určitě... No, ale s tím, že říkal, že určitě to někde bylo, že byla prodražená guma a podobně. Ty letní gumy jsou původní všechny, zimáky, jak jsem říkal, jedna starší a zbytek jsou všechny stejný, ale je to úplně stejná značka. O tom autě jsme věděli téměř všechno, ale pan si věl, já řeknu na plnou hubu, věděl si prostě CEBI a zarazil tam některé věci, které nám tady prej údajně neřekli. V CEBI byly věci, které když jsme si vyjížděli potom ještě Škodovku, vyloženě ve Škodovce záznamy, tak ani v té Škodovce ty záznamy z CEBI nebyly takový, které by odpovídaly tomu, že tomu autu je něco, co nám prodávající neřekl. To znamená, že můžou mít na CEBI nějakou chybu a podobně. To se často stává a vy víte, že já prostě tyhle věci říkám všem klientům, že CEBI s vertikalem nejsou stoprocentní. Jsou to pouze takové berličky, které vám můžou pomoci ukázat, říct si něco, co třeba na tom autě může být, ale ne vždycky je to jasný, že to takhle opravdu je. Takže v sobotu, když tady přišel klient se svým mechanikem, teď se podrž, Richarde, jo, tak udělal tohle, že... Když se s tím svíř, že to auto má určitě špatný tlumiče, protože je to hodně houpavý, což Škoda jak prostě je houpavý. No, tohle přesně udělal. Tady tohle udělal ten technik, pořádně rozhoupal auto a řekl, ty tlumiče jsou špatné. Jako chápeš to? A proto nechávají lidi v servisech takovýhle peníze? No. Zbytečně. A pan řekl po projížďce a po všem prověření, řekl, že mu musí dát car next, no já to řeknu i kde jsem, protože mi to fakt jako je jedno, já to jenom dovolený a prostě řekl, že prostě prodávající musí dát slevu 100 000 korun, protože to auto je ve špatném technickém stavu. Proto pozor! Proto mechanikem nekoupí žádné auto ani. No, ale já nevím, jestli to byl nějaký náš konkurent, nebo kdo to byl, já to vlastně nevím, ale takovýhle kec, jo. Pán dostal 30 000 korun slevu, Richarde. On zase čumí po ženských ten kluk, tyhle. 30 000 dostal slevu. Že tam jsou špatný tlumiče, já si to nemyslím. Budeme se s autem svíst prostě, jako... Tlumiče by tekly. Přibrždění, že to kope. Pán dostal protokol. V protokolu má napsaný, že jsou na výměnu přední kotouče se skama a destičky vzadu s kotoučema, že ještě můžou nějakou dobu zvládnout, ale je potřeba s ním najít nějaký kilometry, aby se správně obrzdili. Nebo spíš pořádně na to šlápnout. No. To lidi nedělají. Ale připadají ti, že jsou úplně jako... Nejsou, tomu nic není. No. Pneumatiky hezký, letňáky, zimáky, Pirelky, Škorpiony, což jako není úplně značka, která by byla jako no-name, že jo? Ale kdyby to auto bylo v příkopě nebo na poli, tak je minimálně olakované, nebo jsou vyměněné dveře. Nebo na podvozku plasty, nebo... No. Takže tohle. Klient ani neví, že já tady dneska jsem. Klient ani neví, že jsem věděl, nebo že vím o tom, že by tady v sobotu byl se svým nějakým mechanikem. Mechanik, který chodil kolem auta a říkal, to je špatný, to je špatný. To je špatný, tam určitě nefunguje něco na čtyřkolce a podobně. Čtyřkolce mě auto jsme měli zvedlý, zvedem se úplně znova. To pravděpodobně? No. Teď tady to nezkouší. No, nevím prostě. Přátelé takovýhle lidi jezdí na auta a já potom před klientem vypadám jako blb, protože tohle mu řekne nějaký jeho mechanik, já nevím, jestli to byla nějaká prověřující firma, nebo jestli to byl mechanik, já nevím prostě. A tomu řekne mechanik a co, jak je na tom pás? Tak kdyby to bylo na boudě, nebo aspoň na boku, tak vylítnou airbagy a měl bys nový pásy. Ty jsou původní.
Výbava hezká, jako to auto je téměř plný, kromě panoramy mu tam nechybí vůbec nic, téměř, jako opravdu. Nevím, já prostě nerozumím tomu, co na tom pán hledá a hlavně co, tak je mi to trošku líto, protože Richarde, můžem klidně na heber, nemusíš to tady se pod tím válet. To je špílený. Tak co? Já jsem chtěl, ať vidíte, že to prověřuje Richard, protože když to budu prověřovat já znova, tak prostě není to tak důvěryhodný, jako když to prostě udělá Richard. Jo, ne, že bych si za svoji práci nevěřil, já si za ní věřím, ale prostě chci, aby to prověřil. V pořádku prostě. Budeme se s ním svít? Jo, říká, že je to plavný, že to určitě plave. Prostě. Ale to jsou kodiaky všechny. No, Kereso plave to tak stejně. Slyšíte to? Ještě pro pokus číslo 2, 2019, 40 000 najeto. Zahoupem si taky trošku. Houpe se to úplně stejně. Já to doma je kašlu, mě ty lidi doma někdy přivedou do hrobu tady tím letím. Prosím tě, další taková libovka, že zní špatně motor. Já tomu nebudu nic říkat. Slyšíš to? To je téměř pod potkáním, před potkáním, ne? Já myslím, že to zní hůř než ta naše ovka. To je téměř před potkáním, tyjo, to je neskutečný. Totálka, že? Určitě, vole. To auto prostě nic není ze spoda. Tlumiče nevyteklý. Vidíte, adaptivní. Tohle to poznáte, adaptivní tlumič. Dělám Monroe a máš tady i rok výroby. Ano. Není. Musím na přední tým roku. Tohle kardanka je. Se radne. Hardy spojka taky. Na to jsme se dělali dokonce s klientem dvakrát, na tu hardy spojku. Dávali jsme si to auto zpátky nahoru, aby o tom prostě věděl. Aby to bylo, co říkal, že to bylo na střeše nebo na boku? Na střeše ne, ale někde na zemi, někde v poli to leželo, nebo jestli nebyla proražená guma kvůli nějaký nehodě větší. Dobře, ale kdyby to byla autorizá, tak to stejně dávají na stolici. A rovnají, no jasně. Já jsem všechno viděl, já jsem si jako jistý, ale chtěl jsem, ať k tomu řekneš ještě ty nějaký svůj nezávislý názor, protože... Ale všechny tlumiče jsou v pohodě. Převodovky nic netočil. A není tady vůbec nic. Vůbec nic. Přátelé, tak poslední část prověrky. Na Heveru jste viděli, co jsme našli, nenašli. A teď si jedem s autem svíst, no. Jsi úplně nadšený z toho auta. To by se auto líbí, co? Ale asi bych si to za ty peníze nekoupil. On furt čumí po ženských, ten kluk prostě. To není pravda, jsem se díval, jestli tam nejde auto. Já jsem viděl, jak on se zdíval, Richard. Další závada, která je hodně špatná, jsou strašně hrušní brzdy. Jak jsem říkal, jestli si pamatujete, klient dostal v protokolu, že je potřeba vyměnit přední kotouče s deskama a zadky možná. Můžeš brzdit. Bez vibrací. Je to hodně hrušný? Nikde to netáhne. Ne. Jako chápeš to? A pak prostě vypadá člověk jako blb, protože přijde někdo, kdo řekne takovouhle věc prostě. Ale vždycky někdo může něco přehlídnout, jsme jako... Ale jsi viděl, jak vypadají ty kotouče, ale jako jak, jako... Normálně. No to, že nemáš dálničku, tak dobrý, jako to. Jsme zapadnout do davu. My už jsme na dálnici, i bez dálniční známky, neobjedomili jste se zavčasu, na poslední chvíli. Je to 140 kW, jak to jede, Richarde? Není to divočák, ale není to ani slabé, je to tak akorát. Je to optimální. Tak je 140 prostě. Je pravda, že na někoho může působit 2 litr, přesně 140 kW. Lidi jsou zvyklí na naftu, vím, že ti do toho skáču. Pohodě. Lidi jsou zvyklí na ropu, která táhne ze spodu, ale... Přesně, tady je to potřeba točit, prostě tenhle motor musíte točit, aby to prostě jelo.
takhle hezký. Tam je to lineárně, ono nezatlačí ti to do sedačky, ale letíme 150, takže... Takže naprosto zbytečně strávené 2 hodiny v autobazaru, kde čekám na nějaké vyjádření bazarníka, kde mě vlastně klient nalomil k tomu, že na tom autě jsou věci, které se mu nelíbí a vlastně tady nejsou. Takže pan si hledá jenom záminky, proč to auto vlastně nekoupit, a tak trošku mě mrzí, že to řeší takovýmhle způsobem. A proto tohle video točím, protože chci vlastně tak trošku dát i najevo soucit prodávajícím, protože ne vždycky prodávající to mají s těma kupujícíma jednoduchý. Přijde nějaký technik, který se v tom nevyzná, jo, řeknu to na rovinu, nevyzná se v tom. To není o tom, že prostě tohle auto nezná. Prostě buď to znám a dělám to a vím, co kde na co šáhnout a vím, jak to auto funguje. A ne, že prostě přijdu a řeším věci, které na to autě reálně nejsou. Houpe se to nějak, nebo je to plavný, nebo prostě... Musíme si to tady, ale... Vezmám to ještě po nějakých okreskách, trošku po větších nerovnostech. Ale je to SUVčko, to asi zapomněl pán. No, o tom to je prostě. Takže jakoby chci tím prostě dát nějaký soucit prodávajícím, protože opravdu není to vždycky s těma kupujícíma jednoduchý. Já sám to znám, mám mnoho klientů, kteří mají velký strachy, snažím se vždycky uklidnit a podobně, ale prostě bohužel pán si nedá říct. Mluvil jsem s ním dneska snad 30 minut v kuse a tak jsem se rozhodl, že prostě do toho bazaru zajedu a znova to... čtyřkola funguje, jako to krásně. Ale fakt super, já mám z toho auta radost. A musím říct, že auto přeju někomu, kdo si toho auta bude vážit a bude ho mít rád, protože... Na to, že to je opera bývalý, tak no, to není zničené to auto. Přesně tak. Vůbec. My se s Richardem už vracíme. O to auto fakt vyloženě baví, jde to na něm poznat. Ale my děláme benzínové kodiaky. Je to tak? No. Ono někomu to nedává smysl, protože to jezdí za 10, ale málo kdo si uvědomuje, že ta nafta je za 8. Jako. Přesně. Že vlastně až takový problém to úplně není. No. Je tichý, příjemný. Co na to říkáš? Kdybych si to měl koupit pro sebe, jak si to koupím. I když to bylo teda na poli někde rozbitý, nebo nevím. Nebylo, on si z toho dělal srandu. Nebylo. Takže bys si to super, takové auto bys si klidně koupil. Kdybys takové auto hledal, bys si to klidně koupil. Jo, kdybych ho hledal, tak bych si ho klidně koupil. To je vždycky věc, kterou říkám klientům, nebo jak, tady jsme měli doprava kam. Objedem kruváč, nevadí. Vždycky říkáme klientům, že, nebo já rád posuzuju auta podle toho, když si představím, že bych to auto šel kupovat, jestli bych si ho já osobně koupil. A když jsem z toho auta absolutně zhnusený, tak prostě se snažím i tomu klientovi tu informaci předat. Ale tohle auto jsem opravdu vychválil, pán dostal velkou slevu. A stejně na tom hledá něco, co tam není. Jo, ještě říkal, že za jízdy strašně hučí motor. Že má špatný zvuk ten motor a že za jízdy divně hučí. Na to, že to je benzíňák, takže prostě má, že je hrozně hlučný. Navíc tady má akustický okna přední, to znamená, že to má akustický balíček, jako jo. A stejně... Protože v tom nikdy neseděl. Je třeba si vyzkoušet 2, 3 pan přijel... a zjistíš, že to je vlastně v pohodě. Pan přijel s Toyotou, Avensis? A to ještě. Ne, benzínová. Benzínová běžela na 3 válce. A druhá taková libovka, říká, že mu něco klepe na pravý zadní straně a mu tam upadl tlumič. Přátelé, jenom urezlej, upadlej tlumič. Nevím. Co říkáš, že to není vůbec plavný, to krásně úplně. No samozřejmě se to houpe, ale to je SUVčko, ale jinak nic. Vole, to jako mám problém to držet, ten telefon. Ty jsi divočák, já jezdím úplně pomalu, jako proti tobě. Tak já jezdím tak bezpečně, víš. Já jezdím taky bezpečně. Já říkám, že jezdím pomalu, ale jezdím bezpečně. Jsi rychle, jo? Nebo snažím se o to. Záleží, koho vezeš. Je to jak. My jsme už po jízdě v bazaru, já to tady držím na ty svojí, ježišbara, selfie tyči, moje ruka pravá a... Dlouhá. Richarde, co vám to říkáš? Já mám doma studenou večeři na stole kvůli tebe, ale jsem za to rád, protože tomu auto není vůbec nic. Jsem za to rád, že jsem to auto viděl, ne za tu studenou večeři, ale auto není vůbec nic a myslím si, že spíš mechanik může za to, že to klient nekoupí nebo nechce koupit, ale pod to bych se klidně podepsal. Já už pod tím podepsaný drasem. Já bych dal tu 2 ruce do ohně, protože auto je dobrý. Auto je pak hezký, no. Hezký kousek a ten, kdo si to auto koupí, tak neudělá chybu. Takže 150 000 investice, nesmysl.
A chce 5000 slevů? 5000 slevů, že tady jsou 150 000 investice. Tak to není vůbec podvozek, čtyřkolka, motor je hlučnej, všechno. Tak to bude muset jít ale pro nové, pan, do salonu. To jsem mu dneska řekl. Hypotéku a i pro novou. Říkám, pane, jestli chcete lepší auto, než je tady tohle, musíte si koupit nový. A i to není záruka, dnes tak. Tak, no. Oni taky můžou klidně lakovat, že jo, při výrobě, když to si tam nějaká chyba. Při převozu se lakujou. Doma máme lakovanou střechu od výroby. Takže přátelé, co z toho plyne? Kupujte dobrá auta. A hlavně nekupujte nekvalitní služby, protože ne každý mechanik je mechanik, ne každý se v tom vyzná. A nebo jsou lidi, co dělají jenom jedničkový Fabie, Felicie, jedničkové oktávky, co zrovna potřebuje, a Kodiaky moc neznají, nebo spíš vůbec neznají. To, že se houpe Kodiak, houpe se každý Kodiak. No jasně. Zkusíme si schválně toho. To jsem zkoušel, tam jsem toho už zkoušel a mé se houpe. Ale to je přesně ono. A hlavně co, tak to se tady to přesně vidíš, jak to dneska na trhu s ojetinama funguje. A proto nezávidím prodávajícím kolikrát, ani když já přijdu, já věřím, že moje prohlídka taky nebo tvoje není příjemná. Já chápu, že ty lidi můžeš štvát, ale... Ale musí to být soudné, musí to mít, musí to dávat hlavu a patu. A ten výstup... Proč chceš slevu? Přesně. Z jakého důvodu chceš slevu? Co tam je špatně? A než uděláš tohle, tohle a stopade. No, tím se samozřejmě omlouváme klientovi i jeho mechanikovi, nikoho jmenovitě nezmiňuji a děkuji za váš čas strávený s náma. Tohle ty furt přechází, vždycky tady musím kvůli tohle. Ještě koukal. Hlavně prosím tě, nedávej mi tam s tím bachorem, jak tam ležím, ty vole, už to je hrozný, vole, to je ostuda. Prosím tě. Jo, on se jde kochat. Přátelé, děkuju. Já děkuji i Richardovi, díky, že jsi zastavil. Fakt jsem rád, protože jsme si to dneska mohli spolu rozebrat, říct si k tomu nějaký názory. Jsem rád, že mě Richard utvrdil v tom, co jsem říkal. Zároveň... Jiný názor máme. Jsem rád, že jsme se zhodli. Nezapomeňte nás odebírat. Děkujeme za to, že nás sledujete, slušně komentujete, protože se zase pár blbců v vozovkách najde vždycky, kteří prostě budou něco komentovat, kde jak mám auto zvedat a podobně. Děkuju za to, aspoň se u toho solidně zasměju a budeme se na vás těšit v dalších videích. Tak ahoj. Nezapomínejte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj. Čau.